Čiže ahoj, tohle je rychlejší unboxing. Dostala jsem teda tady tu anglickou plnokrevnici, je to teda kobylka a bude se jmenovat Šárka. Teda Šárinka. Takže tak. Pak tady mám tohoto úžasného medvěda. Prostě úplně příšerně se mi líbí. Krásnou hubu, prostě úplně celý úžasný. Takhle teda vypadá. Prostě nádherný. A bude se asi jmenovat Knedlík, nebo ještě nevím. A pak tady je toto holčtýnské hříbě. A asi se bude jmenovat Simík. Simík, prostě Simo. Takže tak, a hrozně se mi taky líbí, jo. To byly moje tři nový šlej a ahoj.